Takže ahoj, já vás všichni zdravím opět u mého dalšího videa a tentokrát tohle video je úplně jiného formátu, než jste u mě zvyklí. A já tady nejsem sama, i když to tak možná nevypadá, tady tak sedím, ale pokud se trošku zatočíte tady tímhle videem, protože tohle video je 360 stupňové a když použijete ty tlačítka, co máte na různých stranách obrazovky, tak si můžete najít mojeho hosta. A jestli už jste si ho našli, tak sedí ano přímo naproti mě a je to můj brácha. Ahoj, čau, zdravím. Posluchače. Jsme sledovatele, ano, posluchače, sledovatele. A my jsme se tady s bráchou rozhodli, protože brácha měl k dispozici zapůjčení tady tuhle kameru. Tuhle super kameru, která je teda, jestli Marťo trošku můžeš představit. Tak je to prostorová kamerka Samsung Gear 360, je to čerstvá novinka na českém trhu. A teď tady se sestrou zkoušíme a snažíme se vůbec zjistit nějaký účel, nějakou modelovou situaci, kdyby ta kamerka mohla být vhodná vůbec při jakých typech scén by se mohla hodit, takže mimo nějaké dovolené, třeba i tento rozhovor, kdy budete neustále točit mezi náma myškou nebo šipkama ve videu. Přesně tak. Můžete využít tady téhle příležitosti, podívat se po naší zahradě, kolem nás tady běhají naši pejsci a my jsme se rozhodli, abychom tak trošku oživili, aby to nebylo čistě jenom takhle jako sezení na zahradě, takže s brachou natočíme takový jako sourozenecký tak, nebude to nic dlouhého, bude to pár otázek, jenom abyste se tak jako něco dozvěděli o nás dvou a co máme společného, co zase společného nemáme. Já jsem si teda tady nachystala otázky a první z nich je přímo, kdo z nás je starší. Tak to myslím, že... Tak asi na první pohled, jasné? Myslím, že asi je. Není třeba, já jsem starší o nějakých... Pět a půl roku, tak. Takže jsem se o sestru staral, když byla úplně malá, tak jsem zažil ty krušné chvíle. O kterých mluvíš? No, na tvoje dětství nebyla úplně jakoby nejklidnější, takže spousta bezesných nocí, akční v postýlce, takže asi tak. Přesně tak. Co máme jako nějakou vtipnou společnou vzpomínku? Nebo nějakou vzpomínku, kterou si vybavíš? Tak já si vybavím asi, jak jsme ještě před, to už bylo hodně let zpátky, jak jsme cestovali s rodiči okolo České republiky. Takže to myslím, že byla taková utužovačka velká a že jsme to fakt objeli křížem krážem. To si myslím asi, že tam těch zážitků bylo plno, asi bych nevěděl, co přesně. Já si teď vybavuju, já jsem totiž zrovna vykládala na Maltě ten příběh, jak jsme společně viděli zlaté prasátko. Jo, to je legendární. Ano, my máme takovou tradici, že vždycky, když si rozdáváme, nebo když Ježíšek nosí dárky, tak jdeme vždycky nahoru a díváme se jako na oblohu a hledáme zlaté prasátko. A my jsme ho s brachou viděli, nebyla to, jsem to teda jenom čistě, ale viděli jsme ho společně. A doteď nám to nikdo nevěří, že jsme ho viděli. No teď jsme za blázny, ale pak tam bylo. Pak tam bylo, přesně tak. Popiš toho druhého v jednom slově. Cílevědomá. Já bych tě popsala jako nápomocného, protože vždycky, když mám nějaký problém, tak si tady bys mi pomohl. Tak o to tady jsem snad, ne? Přesně tak, ale jako... Starší brácha. Přesně tak. Jaký máme třeba nějaký... Tady dáme nějakou otázku, tady je totiž hodně. Jestli máme nějakou společnou hádku, kterou si pamatujeme, myslím, že jsme se nějak, když jsme možná byli menší. Spíš, když jsem ti do školy radil nějaké věci, tak když si to nějak jako by úplně nechápala a já jsem si to snažil vysvětlit ještě jednodušeji, tak to byla katastrofa vždycky. Ano, to já jako, jsem že byla. Nesetkalo se to z tvé strany s nějakým pochopením, ale to se bavíme o dětství. Přesně tak. Je to všechno jinak. Přesně tak. Co máme společného, co máme rozdílného? Společného bych řekl, že zájem o technologie. To rozhodně. A rozdílného tak asi to, že si byla schopná odjet, všechno nechat za sebou a vycestovat do neznáma. Za to já, když jsem o tím předtím přemýšlel, tak jsem si nedokázal představit, že bych všechno tady přerušil. Aha. Vůbec, co jsem měl rozjeté, co bylo prostě domluvené, na čem jsem pracoval. Takže asi to je ten rozdíl. Jo, já musím souhlasit, protože vlastně brácha, jeho práce je to, že pracuje v technologii, pracuje v, co se týče mobilních technologií, mobilů i různých jako televizí a různých příslušenství k mobilním telefonům a rádi to spolu jakože konzultujeme, debatujeme i o co se týče natáčení. A co se týče té rozdílnosti, to si myslím, že je opravdu, že jsme každý jakože více do světa a ty jsi spíš takový člověk, který je spokojený tam, kde je. A... Jo, nějak. Protože nějaká ta pozice, než si člověk něco připraví, někam se dostane, tak to nějakou dobu trvá a
pak prostě nemám takovou povahu na to, že bych to prostě uměl utnout a po půl roce se vrátit zpátky v těch stejných kolejích bez toho, aby to něco zanechalo nějaký vliv. Ale zase má toto pozitivum, že potom mě můžeš navštívit na týden. Co se stalo? Oba rozdílní, to znamená, když ty vycestuješ, tak máš jistotu, že já tady budu s rodiči, nebo třeba to bude naopak, ale, jasně, to určitě. Ale prostě vždycky tak nějak protikali se přitahují a ještě dobře, že jsme sourozenci. To určitě. A máme nějaký svůj vtípek, kterému rozumíme jenom my dva? Máme něco takového? Vybavíš si? Vtípek. To mě asi nic nenapadá. Mně teď taky asi rychle ne, ale spíš si myslím, že to... Jako, že nám chutnají stejné věci, nějaké rituály společné, tam atový čáček spaní. Ano, přesně tak. Takové věci. A vzpomínky, když nám babička vařila, jak jsme měli rádi kuře na smetaně a jak jsme jedli po obědě Montyho. Čertovka s rohlíkem. Přesně tak, vždycky si na něco takového vzpomenu. Jako nějaký vtípek. To bych museli asi dlouho lovit v paměti. To asi. Nenapadá mě. Tak jo, já myslím, že takhle to asi stačí. Já doufám, že jste takhle trošku mého bráchu poznali. Určitě nám nechte nějaký komentář dole pod videem, určitě za to budeme moc rádi. Rádi si to přečteme oba dva, protože Martin vlastně taky občas sleduje moje videa. A my se asi s vámi rozloučíme. Doufám, že se vám tady tahle podoba videa líbila a já se s vámi určitě uvidím u dalšího videa. Tak se mějte hezky. Naschle. Ahoj.